No, to je zase jsme u CSK, pokračování. Asi po dvou dnech, nebo po kolika. To je hrůza, co to pokračování, kde už se vždycky tak natěší na tom, že to uvidíte přímo v ten den. Takže my máme teroristi rozhodně, protože být terorista se vždycky plácí. Vždycky je nejlepší být terorista. No tak já jsem si chtěl vybrat zbraň a oni mě tady zabijou, no. Já si zkoumám prostě svůj loadout a oni mě tady zabijou, protože proč ne? Tohle je zase menší nevýhoda rychlejch her, musíte si dvě, já jsem prostě zvyklý 2 hodiny si zkoumat zbraně a oni vás pak hned odkrátí. A musíte rovnou do toho. Tak co pak máme? Double baret. Jo, to jsem ale já double baret. Dobře já! Já ono už někdo zabil. Asistence, ajajaj, jenom asistence, ty se mi nevyplácá. Easy! Tohle moc easy úplně nebylo, ale tady to je nejlepší těžká do začátku, kterou můžeš dostat, když tam tady nejsou cheatři, který tě zabijou po každý, co se spawneš. To je spawn killy, to jich mohl nahlásit klidně. Což možná taky udělám. Další 8-minutová hra. To je boží, tady ty 8-minutové hry, to mi vyjde přesně. Přesně to zaplní, to jedno video YouTubeový. I dvě bych klidně mohl mít v jednom YouTubeovém videu a prošlo by to, ale nechci. To asi, ať si vaše očíčky odpočinou. Možná pak ještě potom dám jednu hru, že je bylo ještě pokračování jedno, Mohl bych, to je pravda, mohl bych, ale záleží na tom, jak budete. Tak 9 je ta jako hrozná zbraň. Ale zabít se s ní dá nikde. Já třeba, jak říkám, já nejsem úplně tady nejlepší killer. Ale prostě umím se všema zbraněma. Tak, ne se všema úplně, ale s většina zbraněma umím. Prostě bych dal kill za jakoukoliv zbraní, si myslím. Potřeba bych už adrenalinovou injekci, kdyby tak byla. Jakož minule, když jsem hrál s Michalem, tam mě docela vychválil, tak teď myslím, že bych dostal ještě další pochvalu. Protože myslím, že jsem se jako zlepšil od minulého hraní. Co vy na to? Co vy si myslíte? Až na to, kdyby tady nebyl. Ale tady vidíte ty boti. Buď jsou úplně retardovaný, že zabijete hned. A jsou úplný cheatři prostě. Upilovaná bročka. Jdem. Na hovno jsou brokovnice, že jsou fakt jen na blízko a já střím kolikrát i z dálky. A je proto, že jsou pistolky zase. A jak ukejte, pak se stane tohle.
Víš, já jsem se staral o zbraně. Vidíte, já jsem prostě ukázal. Oni tady mají asi nějaký ten svůj kemp. Cheatující. Ve kterém se všichni cheatři tady našli. Tak devítka vždycky všechno vyřeší. I když to je šito z ní zbraně. Mistře cheatře! Co pak se to děje, pane? Vy jste si řekl, že chcete cheatovat. Co pak, pane, hrát taky cheatuje ty? Vás cheatrujeme. Se nebudu dávat injekcu, zatím je k ničemu. No, teď by mi už něčemu byla, kdybych si ji dal. A to je jedno však. Já si myslím, že teď jsem dal dokonce i víc kilo jak minulý hře. Dobrý. A teď to otočím a budu zabíjet. Tak když dáš P250 koupil, tak už fakt jako... To jen se vypovídá o těch protihráčích. O těch nepřátelech. Když jim dáš prostě kill P20, tak jako... Už fakt jde vidět, že občas fakt ty boti jsou jako nějaký ničem. Ahoj. A to je týpek. Yes. Mám si adrenalina. Mám 69 HP. Cheaty. Very good cheaty. Teď jsem takhle projdu. To by měl být týpek. Yes, easy. Si přebíjí zbraně.
kde jsi nepřebíjel. A konečně nějaký hráč a ne bot. Hurá. To je takový čurák. Mustafa, ty vole. Mustafa. To my se neznám, že s tím jsem už někdy dál, ne? Counter terrorist, no terrorist. Já jsem byl druhý maximální, jo? 11 kilů. Různýma zbraněma. Fajn, to si uvidíme v dalším díle.